Čau lidi, já vás vítám u dalšího tentokrát zase ze hry Metro Exodus. Jo, a musíme to tady rychle obsadit. A ještě tak na začátek, v popisku budete mít zase odkaz na herní obchod Keyforu, kde si tuhle hru můžete koupit. Když si něco chcete kupovat na Keyforu, můžete využít můj slovový kupon. Já to prostě nedořeknu, bez toho, aby mě tady někdo otravoval. Střelím do ty prdele. Teďka jsem se opravdu lekl. Jo, každopádně můžete využít můj slový kupon při při kupování, když dáte Watermany, ne, všechno dohromady dvojitým na začátku a velkým, tak můžete získat 3% slova, to se co, to se hodí a ještě podpoříte mě, takže budu moct dělat lepší tvorbu pro vás, samozřejmě. Tí svině jedna. Jo, ty máš snipu, jo. Prdele, já už nemám. Modleme se, ať to přežiju. A do prdele. Jsem si ho měl hlídat. Au. Že oni jim přijeli kamarádi. Taky to umím, taky to umím, děj bum. O kurva. Pejsku. Tak to jsou hezky nový upgrade. Nice. Už nikdo nebude srát zezadu. Toto si dopumpujem, protože to je hrozná. Měli jsme tu nějakou novou věcičku. Munici si musíme vycraftit. A... pažbičku. A do prdele. Kama. Čem? Oh.
Jsou ty pojebanci. Jsou ještě další. Jo, tenhle. To si vezmu. Tu kamarádi někde budete mít stoleček. Jo, on už to shodil, ale já si chci ještě pát sem. Ty vole. Tak teď jsem se teda solidně lekl. Parchanti tu ty vole mají zmii? Svině jedna. Já čekal, že to bude nějaký family friendly. Ne. Ježíš, ty jsi kretén. Aspoň tu máš stoleček. Tak se jdem podívat, jak jsme na tom. Ježiš, to je drahé. Vyčistíme. Sem dáme tohle. Tady je jinak všechno OK. Nice, dáme. Musím se přesunout tam dolů. Máme další mise. Nepůjdu to po těch straných schodech. V tom laně. Ve schodech. Dele. Valíme pryč, aby se mi to nelíbí. Všechno přebijeme hezky. Kde není moje? Jo, vlastně tamto. Jo, my jedeme... Tady. Jedem. Cože? Возле ржавой лодки поворот в ущелье. Жду тебя там. Já vás vidím. Tady tohle. Kyo rezavěčnu? Tamhle.
No, já tě vidím. A to bych si vzal. Čau, Dobire. Jak tam naši? Držet se pak bez vody. Jo. Jak ty понял, k источнику пойдем через черный вход. Ono vypadá moc dobře tady. Všechno podle tady toho, toto nevypadá moc dobře. No, dobrý. Škoda, že to třeba není jak v Mad Maxovi, že si ti ukáže, že máš vylutovaný ten sektor. Aha, ty jo. Nová technika. Už se spadnou pode mnou. A to pode mnou nemůže spadnout, co? A kde je Damir? Tady je. No dám, no. No co, teď только вперед. Давай повыше поднимемся, осмотреться. Пещера не убежит. No běž, já si tu zatím polutuju. Běž napřed. Ještě není kam spěchat, ne? Ty. No jdem. No i šum, uši zakladuje. Ježiši Maria. Je to z nějaký posraný město. Blbý netopíři. Da. Немного тут осталось. Я ведь когда отправлялись, надеялся узнать что-то, если не о родственниках, так хоть о народе моем. Теперь узнаю. Ну понятно, деме. Это больно. Jasně, pomalu. No jdem, šup šup. Je. Tady mi taky šlo, ne? Tady jsou nějaké věci.
S radostí. Ježíš, na. Долго они тут держались. Эх, нам бы пораньше сюда добраться. Ну я оно. Повезло нам. Пройти все же можно. О, кстати, сами тут ремонт на Либии. Ježiš, ne, tady zase byl ty... Taký zase chamelóni, vole. Ježiš, tady jsou zase ty pitomci hrozní. Výborně. No, nevypadá to tady moc jako exkluzivně. Pojď, Damire, musíme jít. Ty vole. To je odolný. No to bude zábava. No rychle. Ať už to máme za sebou. Napálíme. Ježíš, ne, ty vole. Je tu nebudou naši kamarádi. Bum, jednu si dáme. Ty vole. Ty vole, jak jsi mě všiml. No dobrý. Ne, ty vole. Já bych je měl přestat zabíjet, ty vole. To je špatné.
Bych to měl mít ten automatický natahovák, ne? Jaký v tom je rozdíl? Jo, aha, takhle. Naftaře, jo. Nikdo i z nic netušit. Zrovna když jsem si chtěl něco vyupgradovat, to je po mně prostě musí začít střílet. Shit. Bum. Já ti dám. Tady zabije nevinný lidi. Pohodě. Tady by něco taky mohlo být. Nebo zhafaní. Vole. Tady se to někde dá zapnout. Nebo ne, nebo to vyplyne nahoře. Mi to asi fakt možná vyplyne nahoře. No ale jo. Kotva. Tak jdem. Oh shit. Tak budeme nahánět ty vole chlapy. Ty hajzle je ten bezsraný. Kurva. To zase bude dlouhý. To bude dlouhý boj. No, dobrý.
No konečně skoupa. Ho, ty svině. Ty vole. Готов, собака. Артём, я их задержу. Поднимайся к рычагу. Так, ten to schytal kouli docela dost. A já toto jsem vzal. Pohodě, hoši, já to tu vyřídím za vás. Pojďte. Teda mir? Jo, to je Damir. Já si tu podívám na ten upgrade. No, konečně. Byl jsem vyslyšen. Super. Se nemůžu ani stěžovat. Zase něco novýho dostal. Tady je Damir. Kde je ten parchant? No, super. Jdeme, jdeme rychle nahoru. Jo, tady ten systém. Ať se podíváme, stejně co teoreticky není. Už ty otrozy jsou fakt reténi. Ale jo, Damira, jsi nedočkavej. Jak se máme jako dostat dolů? Jo, počkej, tady. Já nevím, jestli jsem si tu karmu spíš neubral. Ale myslím, že jsem si ji ubral. Nice. Ну что, погони вроде нет.
Je čas vrátit se na Auroru. Oh shit. To se mi nelíbí. No do prdele. Ale autíčko tu mám, tak super. A já potřeboval do Aurory. Jako já bych to vyřídil moc rád, ale... Zrovna teďka nemám moc času. No ale... Pomoc... Půjdeme až příštím díle, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte samozřejmě like, odběr, hezký komentář, pište mi to na srdíčku, v popisku budete být odkaz na herní obchod Key4U, když tam budete něco kupovat, můžete vyžmit slovo i kupon Waterman je nej. Všechno velkým u sebe s dvojitým V na začátku a čau.